No tak samozřejmě, když sem člověk přijde, tak je plný očekávání a hlavně je plný jako neznalostí o fungování vlastní radnice, fungování města. Takže člověk se zpočátku musí hodně, hodně učit. No a pak teda se něco naučí, pozná ty procesy, jak to tady probíhá, pozná lidi, spolupracovníky, ví, komu může důvěřovat, komu třeba úplně až tak důvěřovat nemůže. A ta období se střídají s pravidelností, ta období dobrá, ta období horší, asi jako v běžném životě. Dalo mě to poznání mnoha lidí a zároveň mi to hodně vzalo opět tím poznáním mnoha lidí, že o mnohých lidech jsem si myslel, že jsou féroví a on tady vždycky nebylo. Musím říct, že jsem rád, že tady pár věcí podařilo, pár věcí, které byly třeba mým dlouholetým snem a jinak než přes městský úřad nebo přes radnici nedali realizovat. Dá se zavděčit všem? Nikdy. Nikdy. A někdy se musí dělat takové kroky, které víte, že se nebudou líbit, ale zase z toho celoměstského pohledu jsou důležité, nutné. My, když připravujeme projekt rekonstrukce silnic nebo ulic městských, tak se většinou snažíme s těmi obyvateli sejít, ten projekt ve stádiu studie jim ukázat, aby se nechali zohlednit eventuální jejich připomínky k vjezdům, vchodům do těch nemovitostí. No, většinou je to velice bouřlivé, protože obyvatelé si stěžují na stav silnic, ale pak si stěžují, když jsou opraveny. Proto tam pak jezdí auta. Je s podivem, že většině lidí vadí zeleň v ulicích, ale fakt hrozným způsobem. A z jakého důvodu? Listy, že padají z toho, květy padají. Často ta kritika je z absolutní neznalosti problémů, z neznalosti věcí. A člověk do té doby, když byl na městském úřadě, tak taky spousty věcí neviděl, neznal, také rád kritizoval, ale ta kritika v poslední době se stává takovou strašně zlou. Ta doba, obecně ta doba je taková nevlídná a taková drsná a to se projevuje i v tom fungování města. Těch názorů na to vlastní řešení je vždycky strašně moc, tady co Čech, toto stavitel, projektant, architekt, že jo. Ty diskuze jsou, jak jsem říkal, bouřlivé. Nebyla by lepší strategie nic nedělat? To by byla lepší. Mám takové kolegy starosty, kde třeba za 4 roky se v městě velikosti Brandýsa opraví jedna silnice a mají klid a pohodu. Město se skládá ze dvou částí a občas se rozhoří spor mezi tím, co se dělá v Brandýse, co se dělá v Boleslavi. Jak se snažíte vlastně tu rovnováhu udržet? No, já mám trošku výhodu v tom, že můj život já prožívám už ve spojeném městě. Já jsem nikdy nezažil samostatnou Boleslav, samostatný Brandýs. Takže já tady tu rivalitu na jednu stranu jako moc nechápu. Jo? Já to pořád beru jako jedno město, ale samozřejmě ty takové to poznámky občas zaznívají, takže se snažíme, aby ta vyváženost investic do obou částí byla přibližně stejná. A musím říct, že i někteří zastupitelé na tuto notu rádi hrají a dokonce si požádali, aby jim byla předložena statistika investic do Brandýsa do Staré Boleslavy za posledních tuším 8-10 let a byli překvapeni těmi výsledky. Myslím si, že v městě naší velikosti ta vlastní politika nebo politické smýšlení nemá až tak zásadní význam. Tady se spíš utváří, řekl bych, zájmové skupiny, ale nemyslím to moc pejorativně. Prostě uskupení určitých lidí, kteří něco chtějí dokázat. A není to motivováno, podle mě, z velké části to není motivováno politikou. Je to motivováno buď to dobrými úmysly, anebo úmysly ujmout se moci. Kolik máte tak telefonátů denně? No, já moc ne, to jsou tady větší borci. 20, 30. Jak relativuje starosta Brandýsa nad ledem Staré Boleslavy? No, nejraději prací, zase, a to manuální prací, takže to mám rád. No a malinko sportem, což je cyklistika.
po těch dvou funkčních obdobích nastává taková určitá únava, jak teda těch lidí, co tady jsou, tak i únava těch obyvatel, protože asi by rádi třeba změnu. Ale co bychom, kdybychom teda měli možnost tady nějakým způsobem pokračovat, co bychom rádi dál dělali, tak samozřejmě ten společenský dům, samozřejmě jsou to rekonstrukce některých budov, které patří městu, a postupné pokračování se obnovy města, tak aby ten život v tom městě byl příjemnější. To je péče o parky, péče o zeleň, určitě do toho patří péče o školy, školská zařízení.